Rádio Impuls. Kauza dne. Naším dnešním hostem je Ondřej Neff, spisovatel, publicista, milovník internetu. U poslechu Kauzy dne vás vítá Alan Hejma. Pane Neffe, vítám vás u nás, děkuji, že jste přijel, přeju pěkný podvečer. Děkuji, po 10 letech jste si na mě vzpomněli. Rádi. Pane Neffe, řekněte, dovedli by se hekři probourat do vaší mailové pošty, do vaší mailové schránky? 100% dělal tam nic, není, co by mělo zajímat. Neděláte si iluze? Absolutně ne. Jak to máte zabezpečeno? Ano, tak standardně, no tak mám tam heslo, že já jsem u Gmailu a tam je teda dobré, že když se přihlásím já sám někde, třeba odsud, kdybych se přihlásil, tak v Turánu bude, abych prostě tam dal bezpečnostní kód, který mi přijde na mobil, což mi přijde, že je velmi rozumné. To oni mají a já to velmi oceňuji, i když je to taková trošku šikana, ale stane se mi třeba v cizině, že jo, nebo u někoho jsem a přihlásím se na svůj mail, tak oni vědí, že se přihlašuju z nestandardního počítače a chtějí po mně teda, jo, pošlou mi na SMS-kou to číslo, no a já ho tam vyťukám a oni mě připojí. Ovšem, dovedu si představit, že hekři by to dokázali taky nějak zvládnout. Ono, samozřejmě taková ta standardní procedura, jak se do něčeho vlomit, a myslím si, že právě to se stalo tomu Sobotkovi, protože tak nějak to bylo v novinách, že napíšete, že jste zapomněl heslo, a celkem primitivně vám ho pošlou, jo, takže prostě... Zase mailem. Zase nějakým mailem, takže prostě to je takový, že si kolikrát říkám, to je taková jako zvláštní věc, ale tohle to dublování toho zabezpečení přes tu SMS-ku mi přijde velmi rozumný. Myslíte si, že třeba pan premiér něco zanedbal, nebo něco takového? Nevím, to je to... No, asi něco jo, poněvadž jinak by to nebylo, že jo, ale to si netroufnu posoudit, jak a co, to opravdu nevím. No, včera večer ti hexy z toho serveru White Media zveřejnili už druhou várku mailu pana Sobotky. Přečetl jste si něco z chutí, co tomu říkáte? Já jsem upřímně řečeno to nečetl, nicméně s velkým zájmem jsem poslouchal všelijaké ohlasy, no a mě, ta debata, která okolo toho vypukla, zdá se, že i já teď jsem tedy s vámi součástí té debaty, přijde taková jako legrační, jako jestli se to má zveřejňovat nebo nemá, no samozřejmě, že má, o tom já nepochybuji ani vteřinu, když už se to jednou stalo. Rozumíte, třeba dneska byla debata, kolega Štindl z Echo 24 zastává prostě názor, že to je hanebnost, to zveřejňovat prostě ty maily, ale já s ním teda naprosto nesouhlasím, poněvadž hanebnost by byla, kdyby Lidové noviny, které to otiskly, tak kdyby si najali hackera, aby naboural panu Sobotkovi mail a vyšťourali ten mail a zveřejnili by to. Tak to bych pokládal, a navíc by to byl tedy kriminální čin, že ano, a to oni by samozřejmě neudělali. Ale prostě to by bylo podle mě naprosto naveskrz opovržení hodný postup, ale to, že to někde bylo zveřejněno, to je prostě událost a noviny jsou tedy od toho, aby o událostech referovali. Na druhou stranu premiér Sobotka, jak už jste někde v médiích řekl, je veřejná osoba, takže se nemůže divit, že něco takového se děje. No navíc, to samozřejmě, to je součást celého toho procesu. Tam se objevily celkem nevýznamné zprávy, aspoň pro laika, pro občana. Snad kromě jedné, že šéf Rady Českého rozhlasu ho informoval o průběhu volby ředitele Českého rozhlasu. Myslíte si, že tato zpráva trošku jako vybočuje z toho balastu, co jsme si přečetli? Já nevím, já bych z toho nedělal žádnou aféru, jako kdyby on naopak atakoval předsedu rady a že bude vyhozený, když neudělá to či ono, tak to by bylo ovlivňování, ale že chce premiér této země vědět, jak to dopadne, to mi přijde naprosto přirozené a nic špatného na tom nevidím. Čili má vědět, jak to dopadne už předem?
podívejte se, takový premiér, ten toho ví, co my nevíme, že jestli ví vojnu věc. Prostě takhle, možná, že to nemá vědět a možná, že by si měl nafackovat na Václavském náměstí kvůli tomu, ale já to po něm žádat nebudu. Posloucháte Kauzu dne Rádia Impuls, naším dnešním hostem je Ondřej Neff. Pane Neffe, co říkáte tomu, že vlastně politici až tak to nekomentovali, tento miniskandál premiéra Sobotky, nemají také třeba černé svědomí, že by se něco takové mohlo stát? Nechtějí to přivolávat třeba? Já si myslím, že to je taková marginálie, taková v podstatě pikantní blamáž, bych tak řekl, ale že to nemá žádné politické důsledky, nemá to žádný politický smysl, nic to neovlivňuje, nic to neřeší, tak je dobře, že nemrhají čas, kterým jim platíme my, daňoví poplatníci, na takovouto ptákovinu. Takže jen ať mlčí v této věci. Na druhou stranu se objevily výroky třeba ministra vnitra Milana Chovance, které se objevují vždy, když se něco takového stane, že je potřeba jaksi bojovat nebo otevřít debatu, on řekl, o větší bezpečnosti internetu. Jak to zařídit? Je to v pořádku, když to říká politik? No tak minister vnitra, jak si bych řekl, že se má starat o bezpečnost obecně a tudíž i o bezpečnost internetu. Víte, já se těmto věcem usmívám, poněvadž jsem v té branži dlouho a zažil jsem iniciativu Intelu, který chtěl individualizovat procesory, aby bylo možné rozeznat, kdo co dělá. A zvedla se obrovská vlna nevole, že to je velký bratr Orwell a 1984. A výsledkem je, že dneska může na internetu dělat každý cokoliv a včetně kriminální činnosti, ať už je to dětská pornografie nebo prostě různé rasistické nechutnosti. A v podstatě je beztrestný, protože je anonymní. Když to třeba na třeba mobilní sítě, že prostě, což je vlastně další krok té takové té IT společnosti, v které už jsme a bude stále složitější a sofistikovanější, tak tam to možné není. Ty máte ten telefon, tam jste přihlášený, platíte to, jak si nemůže vaším jménem nikdo nikde telefonovat. Rozumíte, tam prostě není co řešit. A je to bezpečnější, Česko je tam bezpečnější, SMSky jsou bezpečnější. Možná jsem naivní, ale zatím jsem nepřišel na žádnou aféru tohoto typu. Kdežto ten mail, to si vydobili lidé svobodu, no tak se svobodou přichází i zneužití svobody. To je naprosto přirozená věc. Na jedné straně svoboda slova, na druhé straně bezpečnost internetu. No jasně. Jde to k sobě. No to jsou prostě věci. Či já si myslím, že bezpečnost internetu je asi tak rozumné slovo, jako je horký sníh, nebo prostě, já nevím, slaný cukr, to prostě jde proti sobě. A je tedy prostě v silách... Internet je nebezpečné místo. A je tedy v silách státu s tím něco udělat? Ne. Není, jasná odpověď. Říká Ondřej Neff, náš dnešní host. Ještě před koncem trošku jiného soudku, vím, že jste hovořil i o tomto tématu. Co říkáte práci médií v souvislosti s těmi událostmi s útoky migrantů v Kolíně nad Rýnem a jinde v německých a jak jsem četl v rakouských městech na Silvestra sexuální útoky. Německá média veřejnoprávní služby zdá se selhala, protože tu zprávu pozdržela několik dní. Co tomu říkáte? No tak to je naprosto opovrženíhodná jaksi věc a vyplývá to tedy z toho, co jsem já na to už upozorňoval a dokonce jsem i narazil na nevoli některých čtenářů, že vlastně je taková v podstatě nesvoboda slova v Německu daleko větší než u nás, že to, čemu se říká politická korektnost, ochromuje i rozum a stud těch lidí a víte, já jsem na to částečně se toho dotkl i u nás, mě pozvali v televizi a tam redaktorka se mě na to ptala a já jsem tam říkal něco podobného jako teď tady a ona říkala, no oni nechtěli jitřit veřejné mínění. Rozumíte, jakmile je v novináři prostě takový pocit, že má něco jitřit nebo nemá jitřit nebo musí brát ohled na toto či na ono, tak to je konec novinařiny. Prostě novinář má
dávat informace a jakmile se něco stane, tak má o tom podat úplnou a objektivní informaci. Tečka. Jestli to bude jitřit nebo nejitřit, to prostě je věc úplně jiná a ta se vůbec jeho netýká. Mm-hmm. A bohužel to, čemu se říká politická korektnost, což vlastně není nic jiného než lhaní, toto zamlžuje, znesnadňuje a na mnoze i znemožňuje. A na závěr úplně podotýkám, že to, čemu se říká politická korektnost, je v jiném hávu totéž, co tady bylo za totáče, že prostě lidi si něco jiného mysleli a něco jiného říkali. Pepíčku, ne aby si řekl ve škole to, co slyšíš doma. A to v podstatě byla politická korektnost roku 70, teďka máme politickou korektnost roku 15. Když se podíváte přes hranice do toho Německa konkrétně třeba, odkud se ten blok v novinářích bere, nebo v té instituci, která nedovolila to zveřejnit? Podívejte, to asi by museli odpovědět odborníci na německá média. Já se opírám o zjištění, tuším, že Weltu, že 30% německých novinářů volí zelené, což je v podstatě dneska nástupce, duchovní nástupce komunistů, že? Takže prostě já se tomu nedivím, ta společnost je tím prostoupená a prostě je pokrytecká. Já tomu říkám neoviktoriánské pokrytectví, dívám se na to s velkou nelibostí a toto jsou výsledky celé té věci. Já teď vás možná překvapím, protože odpoledne dnes vyšla zpráva, že totéž se stalo vlastně ve Švédsku, loni a předloni na nějakých hudebních festivalech a tam to bylo ze strany policie přímo. No jistě, no, protože ve Švédsku dokonce, pokud jsem byl informován, mají na to zákon, že se o těchto věcech nesmí psát. Že to je implicitně štvaní proti menšinám a je to de facto trestný čin, takže není divu, že lžou noviny a že prostě se policie chová tak, jak se chová, že německá policie prostě v Německu nezasáhla, když pak 3 dny na to tam byla demonstrace, která proti tomu protestovala, tak na ně vlítli s vodními děly, no tak to prostě je všechno výsledek tohoto postoje, který je lživý, falešný a nesmírně škodlivý té společnosti. A snad úplně nakonec nemáte obavy, že něco takového se může přihodit i u nás? Jsou tady nějaké tendence, myslíte? Vidíte? No, tendence samozřejmě vidím, ale jsou okrajové a myslím si, že není pravda, že jsme se nepoučili z toho komunismu, že jsme prostě velmi ostražití, protože já to vidím jako recidivu té totality a že jsme na to citliví a že se snažíme jít po faktech a snažíme si zachovat zdravý rozum a já tomu fandím a fandím naší vládě, že prostě zastává velice vyvážené, jak pravila komisařka Mogherini, vyvážené stanovisko a jen ať přitom vydrží a nenechá se zlomit. Takže zaplať pánbůh za komunistickou zkušenost pro Čechy. V tomto smyslu ano. Pane Nefe, děkuji, že jste dorazil do Rádia Impuls, děkuji za rozhovor, mějte se krásně. Děkuji za pozvání.